krátký video o tom, že že jsem mluvila s mojí kamarádkou a tam měla problém ne. S tím, ne, mami. Že si něco strašně přála po Bohu. A každý hlas ví, že si něco strašně moc přeje. Tak to pán dá vám hned. A může se stát, že v tu chvíli to zase jako odmítete. Například, že třeba máte zlomené srdce a někoho milujete strašně moc. A se všichni přijdete, aby se vám konečně ozval. A když se tak stane vlastně, vychází dovršení těch všech modlitev a úplně, když jste úplně na zemi z toho, a moc se vám ozve, tak začne hrát vlastně vaše ego. Počkejte, holky. Začne hrát vaše ego, aby vlastně v tu chvíli, místo tam byste byli nejšťastnější, nejvděčnější na světě, se vám ozval a řekl, když má na těch chuti, že se mi ozýváš právě teď, protože já jsem se opět za to modlil a začal jsem tady vás opět v krčicích třeba. Tak vy řeknete, a ozval se, tak teďka ti to vrátím. A řeknete prostě, hele, mi se to nehodí, jako nemám čas, jo, prostě se takový odtažitý místo toho. A jste se radovali a byli vděční za to, že jste dostali toho, co jste se modlili. A mě to dostala myšlenka, proto jsem chtěla také zachytit, protože si myslím, že nejsme jediný, kdo s tím má nějaký způsob problém. A chtěla jsem právě to takhle promluvit, aby to někomu z vás pomohlo. Takže dělejte ty věci ze srdce, tak jak to cítíte, a dostanete pryč ego. Jednou pro vždy pryč ego, protože ego je opravdu něco, co je schopný cokoliv prostě zničit, protože Bůh vidí do vašeho srdce. Pokud jste se za to 5 minut předtím modlili a brečili jste, když se hrajete frajera, že jste všechno v pohodě a nevážíte si toho, tak o to můžete přijít. Jo? Takže to je takhle. Bůh s vámi a doufám, že ta věc dá, že vám pomůže něčemu. Tak čau.